Přátelé, já vás vítám u dnešního dílu, opět s Robertem, super trenérem po mé pravici. Ahoj, zdravím všechny. Jak jinak, jsme tu pro vás, abychom probrali nějaké to téma. V začátku bych chtěl jenom připomenout, pokud nás nesledujete, nebo byste nás chtěli aspoň podpořit za to, že tady předáváme s Robertem nějaké ty informace, tak sledujte web a magazín kulturistika.com. Na webu najdete spousta článků a na shopu najdete spousta výhodných akcí, balíčků, produktů na doporučení. Takže určitě na to mrkněte, dejte odběr a like. Teď to nechám na tobě. A samozřejmě sledujte sociální sítě i supertrener.cz, jak Facebook, tak hlavně Instagram. Na Instagramu toho dávám mnohem víc než na Facebooku, protože tam se mi líbí ta práce s tím Instagramem mnohem víc. A samozřejmě objednávejte jedničky a tréninky na stránkách supertrener.cz, anebo právě pište do direktu Instagramu nebo mailujte a domluvíme se na spolupráci. Dneska jsme se připravili takový zajímavý téma, my už jsme natočili toho spousty, fakt jako já si myslím, že jsme natočili snad úplně všechno. Asi všechno. Natáčeli jsme, jak napracovali, jak se vyseká, jaká je nejlepší dieta, ale stále se setkávám s tím, když se s někým bavím ve fitku a někdo mi řekne, já jedu objem, takže bych chtěl s tebou takhle probrat, co vlastně ten objem znamená, co ten objem znamená, když jedu objem. To znamená, že budu víc žrát, že budu dělat větší objem práce, že budu všechno prostě natáhnout, budu víc cvičit, víckrát denně cvičit, co vlastně ten objem je a k čemu vlastně slouží, aby jsme si to dali do pořádku, aby jsme si to nepletli a nežrali všichni jako prasata. Tak objem, právě jako objem je nabírání a spousta lidí bohužel to bere tak, že může v tom období jíst, co chce, může si dopřávat a cvičit, jak chce a tím pádem nabere svaly, samozřejmě to tak není. Objem je teda nabírání čisté svalové, by měl být nabírání čisté svalové hmoty, to znamená, že to musíme přizpůsobit jak trénink, tak to musíme přizpůsobit jak stravu. Co se týče stravy, tak pořád zůstáváme u čistých potravin, stejně jako v dietě, akorát navýšíme kalorie. To znamená, že bychom měli se držet na nějaký prostě ten, oproti dietě bychom měli ten příjem těch kalorií měl být vyšší než ten výdej. Nemusíte se s tím vůbec stresovat, spousta lidí se stresuje tím výpočtem, že prostě třeba to vypočte špatně. Mm-hmm. Ale od toho je potom právě to sledování toho pokroku. To znamená, nastavím si určitý kalorie, řeknu příklad třeba 3500 kalorií. Sleduju ten pokrok, pokud za 3 týdny nevidím žádnou změnu. Ani v tom smyslu, že jsem nabral, když samozřejmě, když naberu tuky a jde to do tuku, přiberu na váze, ale v pase 3 cm, no tak vím, že jsem to přestřelil a musím ubrat. Takže vždycky bych radši začínal níž, je to jistější, než se zprasit. Protože, jak už jsem říkal kolikrát, čím víc tělesního tuku, tím hůř budete nabírat svalovou hmotu. To je prostě bez debat a s tím nic neuděláte. Proto spousta lidí je vlastně přešlapuje na stejném místě, protože jsou pořád v objemu, jsou de facto na 20%+ tuku a myslí si, že pod tím budou nějaký svaly, a to je nesmysl. Ztratíte citlivost na inzulín, špatný rozdělení živin, to tělo není v anabolickém stavu, aby nabíralo svaly. Proto vždycky říkám, nejdřív se zbavte tuku a pak až začnete nabírat. Takže aby začalo fungovat a tak dále. Jde i o hormony a hlavně o tu citlivost, o to rozdělení těch živin, aby ty živiny tam, kam potřebujeme a to je to, aby šli do svalu a ne do tuku zase. Takže k čemu mi bude, že mám 120 kg v tuku, začnu objem a budu mít 130 kg v tuku. To nic neznamená, to nic není. Taková mylná představa. Takže nastavím si určitý příjem kalorií a podle těch výsledků, když, jak jsem říkal, by to šlo do tuku, tak samozřejmě ubrat, proto bych začínal níž, ale naopak bych začínal právě níž a když za 3 týdny neudělám žádný pokrok, ať už v mírách nebo ve váze, tak přidám trošku, třeba 200 kalorií a jedu dál. A takhle se s tím hrajou, celý období. Co se týče tréninku, tam je to jasný, ten trénink měl být tvrdý, zvolit si správný objem práce, ne zase to úplně přemáhat, najednou si říct, že jsem v objemu, tak zase napálit tam spoustu sérií a tak dále. Ale určitě spousta lidí nejenže necvičí tvrdě, což je problém. Dneska spousta kluků, co vidím v posilovně, jak cvičí s lehčíma váhama než holky, což je velký problém. A pak se diví, že nemají výsledky. Ale další věc je pak, že třeba mají moc sérií v tom tréninku, moc velký zase objem práce a spousta sérií navíc je kontraproduktivních. Takže najít si takový zlatý střed v tom objem neznamená, že tam můžu být jak dlouho chci, cvičit kolik sérií chci, ale furt to musí mít nějakou hlavu a patu. Já mám objem třeba spojený s tím, s nějakým silovým tréninkem, jako takový. Dá se ten objemový trénink dát spíš třeba nějaký tyhle ty menší opakování a větší váha, nebo se to dá sestavit i takhle? Určitě, určitě. Jaký typ máš ty tréninku třeba, který vyhovuje tobě pro objem? Co by si myslel, za ty roky už si toho vyzkoušel mraky, že jo, určitě ty máš zvládnout tu stravu, takže si člověk, který vlastně může mi říct, hele, tady jsem měl takovou stravu a tenhle trénink byl dobrý.
Já si všechno mapuju a musím říct, že nejlepší výsledek, takhle, i spousta kulturistů to říká, a za mě taky, kdybych měl říct největší chybu, kterou jsem kdy dělal, takže jsem trénoval moc často v objemu. Takže mockrát v týdnu. Takže nejlepší výsledky si myslím, že trénink je třikrát, maximálně čtyřikrát týdně v objemu, ale musí být o to intenzivnější, to znamená, že tam opravdu nechám všechno. Zničíš. Takže za mě nejlepší výsledky, jaký jsem kdy dosáhnul, bylo u tréninku vršek spodek. Na mém kanálu je celý trénink popsaný, ať už rozdělení, ukázky a tak dále, vysvětlení, a plus jsou tam přidané ty intenzifikační techniky, jako jsou respauzy. Takže respauzový trénink, malý objem práce, třikrát týdně, maximálně čtyřikrát týdně rozdělení vršek spodek. To je za mě, a progresivně se samozřejmě zlepšovat, co se týče síly. To je za mě nejlepší, spojíme obojí z dvou světů, to znamená, ty respauzy jsou opravdu skvělý na nabrání síly. Takže sílíme a zároveň rosteme, protože se pohybujeme v hypertrofickém rozsahu opakování. Takže za mě to super. To ještě bych se vrátil, to je za mě nejlepší ten. Ale samozřejmě nemůžeš to jet celý rok zase na druhou stranu. Takže střídat to s tím vysokoobjemovým tréninkem, dělat deloady, periodizovat ten trénink během toho roku, to je strašně důležitý. A co se týče i toho objemu té stravy zase, nebejt dlouhodobě v tom kalorickém nadbytku, jakmile vidím, že to jde trošku do tuku, dám minikat, třeba brutální, rychle to seknu, nestane se nic, nestratíte svou hmotu, když to seknu na 14 dní, na 3 týdny, jenom abych právě zlepšil tu citlivost a zase vrátím do objemu. Jenom ta forma třeba vygraduje. Ano. A zase budete hledat, a víte to sami, že třeba jste dlouhodobě v objemu, tak už nemáte chuť jídlu, nechutná vám to. A to jsou právě takový ty náznaky. Trénink už není ono, najednou přestáváš, i přesto, že máš hodně kalorii, cítit pumpu a tak dále. A to jsou právě náznaky buď toho přetrénování, že je třeba deload, anebo náznaky toho, že toho jídla už je moc, to tělo už to nedává, už je špatná citlivost a to rozdělení živin. Tím pádem to hodí minikat, vyhládnete během toho měsíce a pak se vrátíte a zase ty živiny budete zpracovávat. Takže takhle je třeba s tím pracovat. Co se týče té síly, myslím si, že je dobrý, aby si každý prošel nějakým silovým tréninkem, hlavně v začátku. Je to z toho důvodu, že naberete sílu a pak využijete pro tu hypertrofii. Takže nejsem pro jedničky a trojky, ale klidně nějaký trénink 5x5, jak byly takový ty silovky známý, nebo třeba korte, já si myslím, že každý by si na to měl šáhnout. Nemůžete od toho čekat, že to je super hypertrofický trénink v tom smyslu, že vám porostou hodně svaly. Ale vy se zlepšíte v těch komplexních cvicích, naberete sílu a pak, když přejdete na ten trénink třeba vršek spodek nebo hypertrofický trénink, tak budete z té síly těžit a využijete potom v tom rozsahu toho hypertrofického opakování, to znamená, že pak porostete. Takže takový ten 6-týdenní trénink, samozřejmě po něm měl následovat deload a pak se zaměřit na tu hypertrofii. Ale to je ta periodizace, právě si to naplánuješ. Pojedu silovku, deload, hypertrofický trénink, deload, vysokoobjemový trénink a tak dále. Takže s tím se jde hrát. Já osobně teda jsem pro opravdu nižší objem práce a větší intenzitu v celém objemu, střídat to s deloadem a pak přechod na vysokoobjemový trénink v dietě, kdy si můžu dovolit víc tréninků, větší objem práce, de facto jdu do toho přetrénování, protože chci spálit kalorie a vždycky radši budu víc cvičit, než ubírat na jídle. Takže to je ta výhoda potom v té dietě, že vlastně já, aniž bych šáhnul na jídlo, tak zvýším jenom objem práce toho tréninku, zvýším, dám pár sérií navíc v tom týdnu, v tom součtu a už se hubnu, než abych zbytečně ubíral kalorie a měl hlad. Takže takhle na tím třeba přemýšlel. A v objemu zase naopak. V objemu zase, když to nemůžu užrat, nemůžu, třeba jsou lidi, kteří do sebe nedostanou třeba 4000 kalorií, je to pro ně těžký. I když si myslím, že chyba je ve složení stravy, chyba je v tom, že nemají tvrdý trénink, jinak každý mi hlásí, ty, já jsem hladový jak čuba, sežral bych všechno. Pokud v tom tréninku necháš opravdu všechno, tak ten hlad bude. Prostě to tělo bude si žádat ty živiny a budeš hladový. Takže to může být ten problém. Ale může být jedinec, který do sebe dostane tolik jídla, pak tím pádem je lepší nižší objem práce, méně častý trénink, třeba jenom třikrát týdně a právě zase naopak ubrat ten výdej, když nemám takový příjem. Já si myslím, že spousta lidí se i hrozně bojí kardiofobie. Ano. Jak to máš ty? Já vím, že ty udělám celou ročně. Tak aby jsme to ještě dodali. To je další věc, to je takový strašák, že budete pálit svaly, co se týče kardia. Samozřejmě, že pobuběhneš a ztratíš svaly. To, co si nabral, to se já dělám, jak vidíte, kdo mě sleduje na Instagramu, každý ráno dělám, ať mám objem nebo dietu, dělám 30 minut kardio. Ale pozor, kardio chůze do mírného kopce. Vy musíte myslet na to, že jako naturálové nemáte moc ochranné prostředků, samozřejmě jste na chemii, tak si můžete dovolit toho kardia úplně jinak, ale vy si musíte uvědomit, že jako naturálové
je tam ta tenká hranice mezi tím spálit svaly a to, když to děláte třeba ráno na lačno, takže opravdu lehký kardio. Ne intenzivní kardio, že ráno půjdu běhat 10 km na lačno. Ne intenzivní kardio, že ráno vyjedu na horském kole a budu 10 kiláků v kopcích lítat. To je kontraproduktivní z pohledu všeho, co se týče nabírání svalových hmoty. Ale to, že si ráno vemu psa a půjdu na hezkou procházku, 3 kiláčky pěkně ve svěžném tempu, super. To, že si stoupnu na pás, dám si mírný kopec 5, půjdu na rychlost 4,5, jako to dělám já, a pěkně se tam jenom vychodím, super. Zlepší to zdraví, vaše kardiovaskulární zdraví, protože když nabíráte, potřebujete přizpůsobit to kardio, to srdce, nabíráte na váze a to pro to srdce je to zátěž, ať chcete nebo ne. Třeba lidi právě proto nejsem pro takový ten velký skok v objemu 10 kg nahoru a pak 10 kg dolů, že to je obrovská zátěž na ten kardiovaskulární systém. Takže ze zdravotního hlediska perfektní. Zlepšíte perfektně právě to rozdělení živin, to citlivost na inzulín, budete mít větší hlad a chuť k jídlu. To je zásadní v objemu, nebo hlavně v objemu, to je zásadní. Takže kardia se rozhodně nebát, ale mírný kardio, jak jsem řekl, nejlepší se jeví opravdu chůze nebo lehký rotoped. Nemusíte mít ani rotoped nebo pás jako ty. Nejde o to se tam zničit a splavit, prostě, aby to z tebe úplně lilo, ale prostě zvýšit tepovou frekvenci a mít pohyb. To je celý. Schůze je pro tělo nejpřirozenější pohyb, nejzdravější pohyb, to je bez debat. A tímhletím stylem, když budete dělat to kardio, tak v žádném případě se nemusíte v objemu bát, že byste schodili nějaký svaly nebo zastavili zisky, ale naopak z toho to ještě budete profitovat a budete líp nabírat. Ještě se ráno nastartujete a budete fungovat mnohem lépe. Je to super. Ale ty jsi probíral to jídlo a na začátku jsem trošku nakousnul téma, že všichni vlastně v tom objemu si představují, že budou jíst jako prasata. Ano. Já si myslím, že tady je takový trošku nešvar, že ale objem, tak teď můžu úplně všechno, kámo, teď můžu pizzu, teď můžu, já nevím, running sushi, což je v pohodě, ale pak to zapiju shakem z mykáče, vyfotím McFlurry, hashtag objem a takhle, co si o tom myslíš, protože já to teď vnímám a je to každou chvíli vlastně z každých stran. Nejhorší je, že ono to je možná trošku dan i tím, že ty závodníci se takhle trošku, že jakmile máš nějaký ty látky a všechno, tak samozřejmě ty si můžeš dovolit to McFlurry, protože to spálíš takhle, že jo. Ale pak ten člověk, který vlastně cvičí normálně, bez žádné podpory a bude dělat tohle, tak se prostě, když to řeknu, slušně skurví. Ano, brzí to ty zisky, budeš nabírat tuk a právě si skurvíš tu citlivost na inzulín, protože největší zabiják citlivosti na inzulín je kombinace transtuků a sacharidů. A všechno tohle, to vlastně, co ty spácáš dohromady, to, co ty si vyjmenoval, ať už pizza, burgery, mekáč a tak dále, tak to je právě směs tady toho a to je největší zabiják. Kulturisti se obávají ztráty citlivosti na inzulín z růstového hormonu, proto si hrajou s tou citlivostí, ale zaručuju vám, že tady ta stravování zabije tu citlivost ještě mnohem víc. Takže si to vemte v tom kontextu, že nějaká látka může zabít a vy jenom stravu zabijete mnohem víc. Takže ta čistá strava je prostě zásadní v objemu, jestli uděláš čistý pokrok, nabereš čistý svaly. Já neříkám, abyste drželi 10% tuku i v objemu a byli vysvětlí, že je to fajn, bylo by to fajn. Jako můžete si dovolit nabrat nějaký procento tuku navíc, ani to bez toho nejde, jako čistě. Ale nejde o to se nesprasit a neskurvit si právě tu stravu tím, že budeme dávat často čít. Já neříkám, že vždycky je nejlepší to, než tohleto udělat, to, co jsi říkal, tak je vždycky nejlepší držet prostě stravu a jednou za čas si dát prostě normální večeři s rodinou, co uvaří máma a tak dále. To je úplně nejlepší, nepočítat, prostě řeknu si prostě udělám si takový jeden večer, kdy nebudu počítat nic, prostě dám si s rodinou, co si udělají oni a tak dále, dobře, dám si tu zmrzku, něco. Ale nesmí to být moc často a musíte reagovat podle toho, jak to, když cítím, že to nabírám do toho tuku, tak si to prostě nemůžu dovolit. Takže reagovat podle té formy a ne, že prostě jsem v objemu a můžu si teda každý večer dát pizzu nebo každý víkend nebo tohle, to je strašně, tím zabíjíte ty zisky, jo. To ono se vám to přijde, jakože to dožerete ty kalorie, ale samozřejmě, kdybyste byli v deficitu celý týden a dožrali to o víkendu, tak de facto by se dalo ještě říct, že to nesmysl to dělat v objemu. A jenom říkám, ale vy, když budete v surplusu a ještě tam dáte navíc ty cheaty jídla, tak prostě to jediné, co to udělá, protože to tělo je nasycený glykogenem, nemá to už jinam kam uložit, protože když jste v deficitu a něco dáte, tak je ten právě ten dobrý to, že se nejdřív nasytí ten glykogen a pak až by to šlo do tuku. A to prostě, takže to je výhoda, že můžeš to dovolit v dietě, ale v objemu jste nasycený a teď to tam dáte, tak to tělo udělá. Nepotřebuje to, má těch kalorií dost, takže to uloží do toho tuku. Takže v tomhle tom směru bych si na to dal bacha. A naopak,
ten přístup, spousta lidí si myslí, že musí být každý den v surplusu, v tom objemu. To znamená, od pondělka do neděle, že musí mít kalorický nadbytek, jinak naberu. Uh-huh. Je to nesmysl. Jde o ten týdenní příjem kalorií. To znamená, že mě se osvědčilo nejvíc od té doby, co jsem chvilku spolupracoval s Justinem Harrisem, tak jsem a od té doby to dělám, že vidíte to sami, že cykluju ty sacharidy nebo ten příjem kalorií, jak v objemu, tak v dietě. V objemu to znamená, že v tréninkový dny mám vysoký dny, kdy jsem zrovna zajímal. Tak teď si to... Tohle je úplně super přístup a opravdu si držíte tu citlivost na ten inzulín. A já měl vždycky právě problém, že jsem. Takže já jsem právě měl vždycky v objemu problém ten, že jsem vždycky nabral docela dost tuku. I když jsem držel čistou stravu, ale byl jsem v surplusu vlastně každý den celý týden. Ale když to teď to dělám tak, že jsem vlastně v ty tréninkový dny v surplusu. Takže nebo řeknu příklad, týden má 7 dní, takže řeknu příklad třeba 3 dny, kdy právě mám ty intenzivní tréninky, největší partie a tak dále, mám vysoký dny v surplusu, potom mám třeba 2 dny na údržbě a 2 dny v deficitu dokonce. Jo? Takže třeba řeknu příklad, můžu mít třeba v tréninkový dny 700 gramů sacharidů, v netréninkový dny nějaký střední vlny, tam budu mít nějakých třeba 500, ale pak mám 2 opravdu nízký v týdnu, abych zlepšil tu citlivost, kdy mám třeba jenom 250 nebo 200 a stejně nabírám. Protože jde o ten týdenní součet, aby prostě ten týdenní součet kalorií byl v surplusu. A stačí tam opravdu, že tam bude, já nevím, třeba 1000 kalorií, 2000 kalorií v surplusu a ve finále, když to vidíte jedno sedmi, tak jste stejně každý den 200 kalorií v surplusu. Jo, takže jenom taková jednoduchá matematika. Ale výhoda v tom, než bych to dělal opravdu každý den těch 200, ale mám to jenom v těch jednotlivých den, je ta, že vlastně pokud máte ten problém jako já, že třeba snadno nabíráte tuky a chcete držet štíhlost i v objemu, tak výhoda je ta, že si stále držíte tu citlivost na ten inzulín, tolik se neprasíte a nabíráte čistě. A ta metoda se mi hrozně zalíbila a od té doby to razím a vidíte to i teď v dietě, že třeba dneska mám trénink nohou a dával jsem nám na Instagram, že mám high carb day, to znamená, že tam mám 450 gramů sacharidů v dietě. Ale naopak třeba v low day, kdy mám rest day, tak tam mám prostě 200 pade nebo 200. Jo, a to je prostě super, že furt si držím jako relativně plnost, mám sílu do tréninku nohou, ale zároveň hubneš. A v objemu je to opačně, furt máš dost energie, držíš si citlivost, ale nabíráš tuky. A myslím si, že je to super i na psychiku, protože rozhodně, je to změna. Není to furt 800. Ano, ty se přežereš a nemáš tu jídlu. To už přesně, ti to leze to jídlo ušidla. A už nevíš co, už nevíš, jak bys z toho utek. Ano. A tohle si řekneš. Dneska se přežeru, zítra uberu, pak pohůdka, zase se sem pak nažeru a pak mám těch třeba, jak jsi říkal, 250 a pohoda. Je to právě super pro ty lidi, ano, je to právě super pro ty lidi, třeba jako seš ty, že víš, ty taky máš problém s tím jídla. To právě hrozně líbí. Takže ty vlastně vyhladovíš a druhý den se těšíš, protože dáš hodně jídla, ale kdyby si měl jíst 5 dní za sebou vysoký, tak už si to poleze ušima a už to neužereš. Když to takhle furt držíš vlastně právě v chodu to tělo, že furt je hladový a furt chce a těší se na ten vysoký den a pak ty živiny samozřejmě zpracováš úplně jinak, než to do sebe cpeš. Ti ryže z pusy. Jo, takže nebo spousta lidí třeba i mixuje, aby to by do sebe dostalo a každý den se domixují jídla, aby měli 6000 kalorií. Ještě bych řekl jednu důležitou zásadní věc, kterou spousta lidí nechápe. Logicky si spousta lidí myslí, když jsem 500 kalorií v nadbytku, budu nabírat svaly. Ale když budu 1000 kalorií v nadbytku, naberu dvakrát tolik svalů. To je nesmysl. To tělo má omezené možnosti. Kdyby to tak bylo, tak já budu žrát 10 000 kalorií denně a naberu 10x tolik svalů. A všichni jsme obří, ano, byli bychom, ale 150 kg sumo. Takže v tom to není. Takže tady tu logiku, prosím vás, úplně zapomeňte. Čím víc toho sním, tím víc naberu. To je nesmysl. Nabereš, ano, víc sváhy, ale tuku. A to my přece nechceme. Takže opravdu si s tím hrát, vychytat si ten svůj příjem. Já samozřejmě už to vím, to tělo, kdy v jakým surplusu nabírá, jakým to. Proto je dobrý ty statistiky a psát si to. Prostě to je to nejdůležitější, aby ty se k tomu vrátil a řekl, ty vole, tady jsem nabral tolik, jenom bylo to málo, asi ty kalorii bylo málo, tak ty vysoký dny trošku zvedneme. Jo, takže já bych si hrál spíš s těma vysokýma dnama, než s těma nízkýma a středníma, jak jsem říkal, tam bych si opravdu nastavil to nějakým způsobem a spíš bych opravdu napálil 3x týdně vysoký den, prostě kdy to využiješ, dáš tam hodně sacharidů a tak dále a pak zase to snížíš. Takže těch přístupů je spousty, ale mě se opravdu osvědčil tady ten přístup a spoustu, co sleduju spoustu profíků nebo lidí, tak razí ten samý systém, nejen protože Justin Rizik spoustu z nich trénuje, takže oni to tak jedou, protože fakt jako trénuje dobrý známý profíky, ale zároveň i ty, kteří třeba pod ním nejsou, tak se jim to osvědčilo právě a spousta z nich tvrdí, že takový ten zažitý mýtus, že každý den musí sníst, i když takový jsou, jako nepopírám, jsou i kulturisti, kteří každý den mají 8000 kalorií, ale musím zase k tomu připočíst to, že zase co kvůli tomu dávají, jak to dávají a že vlastně de facto využijou zase třeba inzulín, který zase může ti dopřát větší množství, i když čistých kalorií samozřejmě, ale můžeš se dovolit jinak zpracovávat živiny. Ale my se bavíme o vás,
o té populaci normální, která je naturální, anebo když už tak normální smrtelníci, anebo když už tak tam něco třeba šoupnou, ale už si nezahrávají s vysokýma dávkama inzulínu a tak dále, což je součást profikulturistiky a bohužel teda jakože v tomhle smyslu, protože se říká právě v minulém díle jsem to nakouš, že Miloš Sarčev vlastně skurvil tu kulturistiku tím, že tam zaved inzulín a od té doby je ta kulturistika trošku někde jinde, i když zase všichni chtějí vidět monstra, takže využije všechny možné prostředky k tomu, aby byl co největší, takže zase kdo by tam chodil, kdyby tam byli chcípáci, takže je to, je to věc názoru tohle. To jsme zase zabrali úplně kam jinam. Jenom jsem chtěl říct zase právě proto si nemůžete brát příklad. Musíte pochopit tu podstatu té věci, jak se stravovat, ale ne si brát příklad a říkáme to v každém díle z nějakého profíka, že on žere 8000 kalorií denně. Ale ty nevidíš to B, ty vidíš A, ale nevidíš to B a dokonce u některých to C a D. Co všechno za tím EFG, co zatím všechno stojí. Co zatím všechno stojí a to je od štítní žlázy, od inzulínu, od růstového hormonu a od anabolika a po další věci dál. Takže takhle třeba o tom přemýšlet a spíš sledovat lidi, kteří se snaží maximum vytěžit z toho naturálního přístupu, anebo jsou takový, jakože, že opravdu zkouší a předávají ty zkušenosti, když je to těžký, on těžko odhadneš, kde je naturál, kde je naturál. Jako, já jenom říkám, spíš se snažit, nebo hlavní myšlenka to je mít otevřený oči a snažit se prostě pochopit ten princip té stravy, než něco kopírovat slepě, že ten Pepa říkal, že musím jíst takhle, tak to takhle budu dělat, nebo Pepa říkal, že musím svíčit, tak takhle budu takhle svíčit. Ale pídit se pro tom, proč to říká a jaký smysl to má a potom porovnat ty své výsledky a říct si, jo, takhle to mi vyhovuje, takhle mi to nevyhovuje. To je to samé jako furt větší dohady s tréninkem, jestli mám jest tolik sérií, nebo kolik je nejlepších. Optimální množství není. Každý si musí najít to svůj optimální množství, ten objem práce. To prostě nejde říct univerzální návod. Já vám to nastřelím, když to, proto říkám, ta spolupráce je dobrá v tom, že já vám to nastřelím, ale to neznamená, že vám něco pošlo, už vás, o vás nevím. Ty navedeš toho člověka navedeš, a pak to řešíme během těch měsíců, že prostě, hele, ty jsi moc nepřibral, tak to změníme, nebo jde to do tuku, změníme stravu, prostě to, o tom to je, ty nastřelíš nějaký nástřel, jak by to mohlo fungovat podle mě, jak si myslím, že to je nejlepší fungovat, ale pak s tím člověkem pracuješ a děláš s ním různé věci, aby si našel u něj tu nejsprávnější cestu. A to si myslím, že je nejlepší, než si slepě něco vzít a to prostě jít celý život a svádět to na to, no já mám špatnou genetiku, nebo já neberu tohle, ne, je to v tobě, je to tvoje chyba, že ty neskoušíš jiné věci, jiný přístup a hlavně, že necvičíš tvrdě a nemáš pod kontrolou tu čistou stravu. To je celý, kulturistika je nudná, kulturistika je stereotypní, prostě ty jenom cvičíš, žereš, nic jiného neděláš, proto to málo kdo vydrží, protože to je fakt jako, to víš, to je prostě jenom stát, nažrat se, jít cvičit, nažrat se, jít spát, a spousta lidí to nevydrží, ale ta konzistence právě, ta disciplína, ty roky práce se najednou objeví, ale málo kdo to vydrží 3 měsíce, si myslí, že udělá formu za 3 měsíce a že bude kulturista, to prostě taky nefunguje, to jsou desítky let práce. To prostě proto jsou na vrcholu po 30. Jo, dobře, dneska to některý junioři chtějí uspěchat, ale pak o nich neví zase v mužích, že to uspěchali moc brzy, v 21 byly hvězdy a v 25 ho neznáš. O těch je spousta, ty vyhořelých. To je snadný vyhořet. Začni v 15 a vyhoříš úplně snadno. To není problém, ale držet si naturální cestu do toho naturálního maxima, pak to trošku okořenit, zlepšit se, být dobrý v juniorech a pak to teda rozehnat, aby nejlepší po 30. To už je něco jiného. Ale to musí být chytré a právě to je ten rozdíl mezi tou chytrou cestou a špatnou cestou, kde to můžeš celý skurvit, jak vždycky říkáme. Jde to dělat chytře, anebo jde to dělat úplně blbě. A tím, že si třeba navážete nějakou tu spolupráci, tak vlastně si ušetříte roky tápání, jako jsme dělali, nebo jako jsem třeba dělal já. Zkoušel jsem všechno, různý tyhle s tím maslem, fitness tréninky, stravování a tohle všechno. Tím, že máte, co bych za to dal teď vlastně, kdybych začal cvičit? Hned bych si zaplatil nějakého trenéra, hned bych si zaplatil nějaký jídelníček a ušetřil by mi to tolik času a tápání v tom a chyb a všeho toho špatného, co jsem dělal a ty návyky špatný, co jsem dělal. Proto spousta lidí jakoby, si myslí, že třeba že ty informace taky já musím někde získávat, samozřejmě. Nejenom těma svýma zkušenostma, ale taky mi to stálo peníze. Já jsem právě spolupracoval jak už s Justinem, nebo jsem spolupracoval s jinýma, kupoval jsem si e-booky zahraniční, jak se říká, jestli čerpám se zahraničního. Za všechno jsou všichni furt překvapení. A úplně jsem šťastný, že jsem to udělal, protože ty vědomosti mi to tak obohatilo, zase mi to úplně dalo jiný pohled na věc, pochopil jsem spoustu jádru věcí, co se týče těch makroživin, jak to cyklovat a tak dále, jak si s tím hrát a co je hlavně v té kulturistice nejdůležitější, že ta citlivost na inzulín, to rozdělení živin, to dřív když jsem taky byl. Když jsem byl mladý, tak jsem si myslel, že hlavně stoupnu na váhu, mít tam 2 kila nahoře, sežrat, co můžeš, aby si měl co nejvíc kalorií a cvičit. Víc mě nezajímalo, ale ten přístup prostě, vždycky jsem se hodně zprasil, pak jsem to hodně těžko schazoval a nebylo to nikdy ideální. A i sami vy vlastně, je spousta lidí, kterými sleduje, já nevím třeba, já tím nechci říkat,
jako zase, aby to nevypadalo, že chci machrovat, ale já jenom chci říkat, že když se na to podívám, já se furt budu připadat jako, že vypadám blbě a nejsem nikdy spokojený a nikdy nebudu, ale spousta lidí mi to píše, co mě třeba sledujete 10 let, tak ta změna tam najednou je úplně jiná, ten v tom přístupu, že jakoby ten progres tam je vidět, kurva, aspoň. Takže a je to tím jenom tý změny tý přístupu, vždycky jsem byl tak jako votilej, byl jsem tohle a dneska už držím tu štíl asi v tom objemu, vidíte to, i když nejsem zastánce být v objemu úplně zase vyseklej, povolím tam trošku tu uzdu, nejde to úplně, abych držel nízký procento, ale ne tak, abych potom těžko se toho zbavoval. Aby furt držel tu citlivost. Já si myslím, že jsme se nakonec zase rozvášnili. Já doufám, že jste si z toho zase vzali. Já myslím, že lidi to ocení, že to vždycky je jaký. Vždycky neberte takhle, abych to shrnul, takže nikdy neberte to, že je napsaný téma, že to bude jenom toho tématu, ale vždycky se dostane stejně ještě ke spoustě věcí v tom videu. Všechno souvisí se vším. Prostě. Ano, vždycky se od toho dostaneme, probereme to, naštveme se, ukončíme to. A další čtvrtek zase. Takhle to prostě s náma, jako to baví, tak nás sleduje. My jsme rádi, že nás sledujete. Pokud nemáte odběr, tak dejte odběr, dejte nějaký komentář. Jestli souhlasíte nebo máte jiný názor, určitě se o tom můžeme pobavit a mějte se hezky příští čtvrtek. Ahoj. Ahoj, čau, mějte se fajn.